Dobrý den. Minulou sobotu se v krajském městě tančilo, bavilo a hlavně pomáhalo. Konal se tu už 16. ročník hejtmanského plesu a my se teď na to nejlepší z benefičního večera podíváme. Hejtmanský ples má v Libereckém kraji dlouholetou tradici. První ročník se konal už před 19 lety, kdy v čele kraje stál Petr Skokan. Prestižní akce si ale v posledních několika letech vyžádala pauzu. Pauza byla ze všech možných různých důvodů. Vlastně naposledy byl hejtmanský ples těsně před covidem, potom byl covid, potom byla válka, potom byla energetická krize a teď vlastně po 4 letech jsme si řekli, že čekat na další krize nedává smysl, že se určitě sejdeme se všemi, kteří se chtějí pobavit, zatančit si, popovídat si. Večer plný noblesy a elegance hostil Clarion Hotel Zlatý lev. Se všemi příchozími se hejtman i jeho manželka přivítali. Oficiální zahájení plesu proběhlo o 8:30. První tanec večera patřil jak jinak než hejtmanskému páru. Přátelé, chráněných 10 vteřin právě uteklo, zabudte na dnešní parket. Poslechu hrál po celou dobu Big O Band Marka Otla. Rytmické písně dostali na parket nejednoho účastníka plesu. Pobavit se přišly stovky lidí a nechyběli ani významní hosté, mezi nimi třeba náměstci a radní. Na hejtmanském plese jsem po čtvrté. Poprvé jsem byl ještě, když jsem dělal starostu v Prisku, takže velká sláva, spousta známých osobností, vesele, radostně. Samozřejmě úžasná muzika, krásné šaty, krásné dámy, pánové, který se jim dvoří, tak to si musím užít. Je to fajn si trochu odpočinout, zatančit, najíst na píce samozřejmě. Já jsem byl téměř na všech těch plesech hejtmana od té doby, co jsem v politické funkci. A vždycky mě ten ples překvapuje. Ples hejtmana po 4 letech je určitě akce, která byla dlouho očekávaná. Prostředí je velmi příjemné. Hotel Clarion Zlatý lev nabízí reprezentativní prostředí. Tady ty prostory opravdu jsou krásné a člověk si tady může najít vlastně své místo, které potřebuje pro klid a může pohovořit s přáteli. Zábava sice na hejtmanském plese hrála důležitou roli, ale akce měla ještě jeden cíl – pomoci potřebným. Vstupenka stála 1500 korun a 2/3 z toho šly na dobročinné účely. Peníze z prodaných lístků a také finanční podpora od sponzorů pomohly dvěma organizacím. Přes 200 000 korun dostal Vítr do plachet pro Eleonorku. My jsme byli s manželem překvapení, protože my jsme tohle vůbec netušili, takže jsme byli pozvaní s tím, že nás čeká nějaké překvapení. A když jsme sem přišli, tak nám to bylo sděleno, takže to je pro nás prostě něco neskutečného, protože jsme fakt jako moc vděční za každou darovanou korunu, kterou prostě dcerce někdo takhle věnuje. Malá Eleonorka trpí spinální svalovou atrofií, kvůli které postupně ztrácí schopnost samostatného pohybu. Vybrané peníze půjdou hlavně na její neurorehabilitaci. Na plese kraj podpořil také Centrum duševního zdraví, které spravuje organizace Focus Liberec. Samozřejmě velké díky za to, že jsme byli vybráni, za to, že jsme dostali příležitost vlastně jako Centrum duševního zdraví a samozřejmě velké díky všem, kteří přispěli. My ten šek použijeme s největší pravděpodobností na nákup automobilu pro terénní příjmy. Centrum duševního zdraví je ambulantně terénní služba, která pečuje o lidi s vážným duševním onemocněním. O pacienty se stará tým odborníků složený z psychiatra a psychiatrické sestry, zdravotní sestry a také ze sociálních pracovníků a peer konzultantů. Klient může o pomoc zažádat sám, daleko častěji si ho ale centrum samo vyhledá. Nám někdo řekne, že v obci je člověk, který má nějaký problém, ten problém třeba dlouhodobě neřeší a my se za tím člověkem vydáme a pokusíme se navázat spolupráci s ním, anebo s jeho rodinou, nebo s blízkým okolím, třeba někdy s panem starostou. Podle toho vlastně, kdo nám tu informaci dal a kdo poptává tu pomoc. Dost často se na nás obrací přímo rodiny, kteří mají vlastně duševně nemocné, kteří zatím příliš nespolupracovali. Klienti centra nejčastěji trpí schizofrenií, bipolární poruchou nebo vážnými depresivními onemocněními, kdy například dlouhodobě nevychází ze svého domu.
Centrum bude prozatím pro Liberecko. Máme v zájmu postupně vybudovat po celém kraji tato centra. Nejbližší další by se budovalo za spolupráce jičínských kolegů na Jilemnicku. Na činnost Centra duševního zdraví se na Hejtmanském plese vybralo skoro 560 tisíc korun. Za svou dobročinnost byli účastníci večera odměněni. V hotelu na ně čekal teplý a studený raut a také ochutnávky regionálních produktů. Vyzkoušeli jsme regionální výrobek místní pálenky, tak jako na každém hejtmanském plese, kde jsem byl, doporučuji, pokud tam jsou regionální výrobky, tak je využít. A skvělý byl na plese i program. Svým pěveckým vystoupením všechny přítomné ohromila herečka Erika Stárková a nechybělo ani baletní číslo tanečního souboru divadla FX Šaldy. Třešničkou na dortu pak bylo vystoupení Marka Adamčika a Lenky Nory Návorkové. Věříme, že jste si krajský magazín užili a že nám i nadále zachováte přízeň. Příště se spolu podíváme na zahájení týdnu pro neziskový sektor. Tak na viděnou.